Tady ano. Snad dobrý. Tak a já vítám u čtvrtýho replaye, čtvrtýho dílu povídání o Artinkách při replayi od hráče Strefix z Planu Bia 2. Tady máme jednu z map, které jsou plochý, víceméně tu není moc přírodních překážek a bývá teda považovaná za mapu pro Artiny velice příznivou. Já teda se svýma zkušenostmi můžu říct, že není ve vodku mapa, kde by si Artina nemohla nastřílet, kde by byla úplně neužitečná. Na některých mapách to jde líp, jako je zrovna tahle, nebo kdo někdy jel pro chorovku s těžkým tankem proti třem Artinám, tak ví, co to tam je za strašlivou věc v té bitvě. Vesměs otevřené mapy jsou pro Artinky příznivější, nicméně v těch městských mapách se ty škvíry, úhly a ulice, kudy jde nastřílet, najdou a stačí jenom hledat. Tak tady Strepík dělá celou první půlku bitvy poměrně zajímavou věc, kterou taky nedělá moc lidí, co hrajou Artinky. A to, že když se někam přemístňuje, tak prostě ne, že by někam tupě jel až na to samotné místo, někam do rohu mapy, ale po cestě, když má nabito, tak se pootočí, když má nějaký cíl, což na takhle plochý mapě bude mít v podstatě pořád, tak si po něm vystřelí a pak se otočí a jede prostě dál. A tady to byl první výstřel a schválně si počítejte, kolikrát dokáže vystřelit jenom do té doby, než dojede na tu pozici, kam chce, prozradím, míří na H1 někam, tam do toho dělíku. A pokaždé, když má nabito, tak se prostě někam pootočí a vystřelí a pak teprve pokračuje v krasu jízdě. To jsou přesně výstřely, od který špatný artinář svůj tým a sám sebe připravil. Takže když se přesouváte někam na delší vzdálenost a jste takhle v bezpečí, podle té minimapy jde vidět, že Strepíka nemá kdo naspotovat, jediný nebezpečí mu hrozí od nepřátelské Artiny, tak klidně po cestě se zastavujte a střílejte. Tak to byl druhý výstřel, tady už jsou nějaký cíle docela blízko, takže když se dostane na H1, tak se tady ještě pokempí a počká. Jinak to Hčko, ten náboj od těch Artin, je na resetování základny naprosto ideální, protože nemusí dát ani žádný poškození, stačí, když poškodí jenom nějaký pásy nebo nějaký modul a tu základnu zresetuje. Takže pokud hrajete Artinky a vaše základna je zabíraná, tak zkuste tomu týmu ulevit z toho časového stresu a presu tím, že tam někam fláknete to Hčko na tu základnu a dost často se stane, že to zabírání té základny schodíte, zresetujete a váš tým má klid na to tu situaci nějak řešit. Tak jinak je tady vidět pozdější fázi teda bude vidět jedna věc. Dost často Artinky nadávají týmu, že je tým někde nechal. Tak, drazí Artináři, koukat na mapu je v podstatě ta jediná věc, která vás zaměstnává, když celou dobu nabíjíte. Tak na tu mapu koukejte. Uvidíte takové podstatné věci, například že váš tým na jednu stranu mapy třeba vůbec nejel, nebo že tam dostává na frak, a to, že ta strana padne a že z ní přijede horda naštvaných nepřátel,
uvidí se hodně, hodně dlouhou dobu předtím, než doopravdy přijedou, takže máte šanci z toho svého místa zdrhnout. Tak to prosím, dělejte. To, že vás někde nachytají na švestkách z prázdního flanku, je čistě jenom a pouze váš problém a vaše chyba. Jinak tady je vidět, že si musí změnit trošku tu pozici, protože má moc zvedlej ten čumák, potřebuje stát na rovince, to je střílí na blízkou vzdálenost. To je další taková docela častá, neřeknu, že chyba, ale spíš zvyk partinářů, že střílí až odněkud z co nejvzdálenějšího rohu mapy přes celou mapu. Ta mapa má kilometr a to dělo je dost nepřesný na to, aby dokázalo ten tank minout na 300 metrů. Takže snažte si najít nějaký ty pozice, co nejblíž té nepřátelské linii. Čím jste blíž, tím budete přesnější. Překvapivě. Jak tady vidět, že Strepík váhá, jestli se má vydat do toho kumlu těch svých nepřátel, a nebo kudy vlastně přijedou. To je celá ta spodní část té mapy, já ještě maličko zvětším. Celá ta spodní část mapy je otevřená a já osobně bych čekal, že tam odsaď přijede buď ten Bečet, a nebo to AMX 1390. Ono se tak ve finále teda nestane, mají malý spoiler, ale ta možnost tady je, takže neváhal bych se stěhovat ještě někam nahoru, klidně až někam na E1, D1, prostě za záda svého týmu do bezpečí. Pokud už takhle, drazí artináři, zůstanete vystrčený úplně bokem na nechráněném flanku, tak pak tomu týmu nenadávejte. Je to čistě pouze vaše chyba, že jste se neschovali někam do bezpečí. A nějak tady bude chvilka váhání a tenhle ten moment nám replay končí, ono už tam nebylo nic podstatního. Závěr tady toho bych teda shrnul, že přemýšlejte se, koukejte na mapu, a když se někam přemysňujete, tak klidně, když máte nabito, si zastavte a vystřelte. Zvládnete potom v té bitvě toho dělat podstatně víc. Nevím, jak moc je to dobře pro ten nepřátelský tým, ale pro váš, jo. V nepřátelském týmu, když budu já, tak na vás budu jenom o trošku víc naštvanější, ale vy sobě pomůžete. To je asi tak všechno. Takže děkuji za sledování a čau. Tak to bylo čtvrtý replay.